Do České republiky dorazil známý zpěvák a herec Kim Jong Máho jako tyč. Ze své země Kojang Iseki. Nyní už ho netrpěli, očekáváme před jeho budoucím ubytováním. Ale kromě nás se zde nachází spoustu jeho dotěrných faninek a paparazzi. Už přijíždí, pojďme. Dobrý den, my chceme udělat rozhovor, takže proč jste se rozhodl odjet z vaší země do České republiky? Víte, naše země velmi špatná, ping-pong vůl je taky velmi špatný a váš prezident Miloš Uzdíčal je velmi dobrý a já rád vaše pivo, pivo skvělé. Děkujeme. A co plánujete dál třeba v kariéře? V kariéře bych plánoval natočit hodně písniček, K-pop velmi dobrý a taky filmy, filmy super. A co myslíte o naší ochraně tady v České republice? Ochrana v České republice je velmi dobrá, na vysoké úrovni. Nahoru, nahoru, dovnitř, dovnitř. A nyní se zeptáme na pár otázek jedné z Kimových faninek. Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho už tu na Kima čekáte? Těch 5 hodin už to bude. Co vás k tomu vedlo? No, víte, on, Kim, on je strašně boží. Je to můj idol, třeba tak už 3 roky, takže já jsem prostě musela tady být už 5 hodin předtím. A co vám na něm přijde tak fascinujícího? No, hlavně ten jeho hlas. On zpívá jako anděl prostě, jo. To je boží, to je boží. Já vždycky brečím, když slyším jeho písničky, to je fakt. Takže já jsem úplně šťastná, že jsem ho viděla. My jsme moc rádi za váš čas a děkujeme. Naschledanou, mějte hezký den. Naschledanou. A my už se nacházíme ve výtahu a jedeme na patro pana Jonga. Ze soukromá partná, co chcete? My bychom s vámi chtěli udělat rozhovor. S vámi? Jako s kým? S vámi, s bodyguardem. Tak to pojďte, to pojďte. Děkujem. Pan Jong spí tak tiše. Dobrá. Jak můžete vidět, tak nás se ubytovali teda v pěkný díře. Ale se ptejte. Jak se vám s panem Jongem pracuje? No než spíš ne s panem Jongem, tak pro pana Jonga. Jak můžete vidět, tak on i když spí, tak já musím být vzhůru, protože ty jeho trhlí fanoušci by prolezli oknem nebo potrubím. My děkujeme za rozhovor a loučíme se s vámi. Okay. A toto bude vše pro dnešní reportáž. My přejeme panu Jongovi hodně úspěchů v jeho kariéře a s vámi se loučíme. Naschledanou.